ve finále tři štafety plus dvě další se dostanou na čas a Britové určitě chtějí obhájit titul evropských šampionů, který získali v roce 2014. Dnes tedy v sestavě Jamesa Sowu, Adam Jamily, James Ellington a Chijindu Udjah. James Ellington a Adam Jamily byli i u triumfu před dvěma lety v Curychu. Emil von Barth, Austin Hamilton, Tom Kling Baptist a Johan Wissman, to je švédská štafeta. Švédové tradičně spolehají na seběhanost. Italové Massimiliano Ferraro, Federico Cataneo, Davide Manenti a Filippo Tortu. Švýcaři. Dnes ve složení Pascal Mancini, Reto Amarušenk, Sugantan Somasundarama a Alex Wilson jako finishman. Irové Jason Smith, Jana Madden, Jonathan Browning, Markus Lawler. Markus Lawler jako finishman. Nejlepší z těch irských sprinterů v individuálních závodech. Mauro Triana, Oscar Usíos, Alberto Gavalda a Ángel David Rodriguez. To je španělská čtveřice. No a ještě Němci. Julian Reuss, Sven Kniphaus, Robert Herring a Lukas Jakubčík. Reuss, Kniphaus i Jakubčík byli u stříbra v Curychu. On your mark. Samozřejmě ne všechny štafety staví tu nejsilnější sestavu, ještě šetří síly pro případné zítřejší finále. Třeba Španělé, kteří mají ještě Bruna Ortelána, nečekaného mistra Evropy na dvoustovku a finalistu stovky. Set. Start v pořádku a teď budou důležité i jednotlivé předávky. Výborně odstartovali Britové, James Dasaulu to vzal na své nohy a už téměř doběhl Švéda. Ale švédská předávka byla perfektní, jenomže ty nohy Adama Jamilyho jsou rychlejší než běh Austina Hamiltona. Britové zatím předávají jako první, skvěle běží také Němci a vypadá to, že tyto dvě štafety budou bojovat o vítězství v tomto semifinálovém běhu nebo rozběhu, jak chcete. Britové, Němci dobře běží, také Itálie v dráze číslo 3, britská štafeta jako první, postaral se o to Chijindu Udjah, druhé Německo, třetí Itálie. No, aby Španělé vůbec Ortelána měli kam postavit. 38-12. Celkem logicky nejrychlejší evropská štafeta v tomto roce. Zatím vládli této tabulce Turci tím svým tureckým rekordem v Erzurumu 38-31. Teď tedy Britové rychlejší. Německo 38-25. Itálie 38-58. Potom Švýcarsko a Ukrajina, která běžela ve složení Roman Kravcov, Vladimír Suprun, Igor Bodrov a Vitali Korš. No a Španělé až na šestém místě, takže bez naději na postup. Tedy pokud nebudou nějaké diskvalifikace. Což se samozřejmě ve štafetě taky může stát, že rozhodčí bedlivě sledovali předávací území, případné přešlapy. A na tomhle mistrovství jsou hodně přísní. Švédsko 7., Irsko 8., jenom abych doplnil. Chijindu Udjah. Britové ukazují, že jsou určitě favority i na další evropské zlato. I když pro domácí fanoušky se větší favorit představí až v tom běhu číslo 2.